Já bych vám chtěl říct, jaký změny se teď budou týkat korporace. Um, protože před novým rokem tak jsem právě tak jako nějak jsem řešil, jako kde se korporace nachází, kam ji chci jako dotáhnout dál, jak na tom jsem a tak podobně. A upřímně jako největší změna a důležitost a, a, a vlastně jsme to strašně rád byla, že um, jsem o tom začal mnohem víc komunikovat s mojí terkou, ženou. Protože většinou to bylo tak, že um, ta ta korporace byla tak, že já jsem chodil na streamy um, a jsem tady dlouho, že jo? Uh, občas třeba jako i celý den a Vlastně celou dobu Terka byla v takovém tom jenom neboj, neboj, já fakt vím, co dělám, funguje to skvěle, je tam skvělá komunita, pořád se to zvětšuje, zlepšuje, věřím v to, budete to jako boží věc, ale to bylo tak asi všechno, co jsem jí o tom říkal a víc moc ne, takže pro ní to bylo trošičku jako zmatenější, takže tohle teď je maličko jinak. Takže jsme si tak jako sedli a řekli jsme si, jak na to, a co by se dalo změnit a hlavně jakoby, co od toho očekávám já a co by se od toho přál já a co se proto dá dělat. Takže jsem se začal upřímně k tomu trošičku víc jako chovat zodpovědně. Zodpovědně v tom slova smyslu, že jsem si řekl, že potřebuju ten čas udělat ještě malečko jinak. A to proto, protože minulý rok jsem nestíhal. Chtěl jsem tak strašně moc jako tady být s váma a streamovat pro vás, protože tomu, tomu jako věřím a hrozně mě to baví. A hrozně rád bych to jako dělal. Um, hodně často a, a vlastně skoro jako hlavní svoji věc. Um, ale nestíhal jsem pak věci kolem. Nestíhal jsem občas rodinu, to víte, nestíhal jsem občas a jako třeba scénaristiku a tak podobně. Proto jsme došli s k tomu, že měníme schedule uh, Zase. Moc vám za to omlouvám. Vím, že to je trapný. Um, vím, že některý lidi můžou to vnímat třeba tak, že to je tady najednou takový jako nejistý, protože to měním docela dost často. Uh, prosím vás, berte to spíš tak, že já jako hledám zatím ten správný formát pro mě. Každý streamer je jiný, každý streamer má jiný, jako jiný background um, a, jiné jiný ambice. Já nejsem single a nemám, nevlastním bohužel byt, takže um, ty výdaje jsou prostě mnohem větší a tím jsem trošičku jako v klinči. A snažím se hledat cestu, jak to vlastně jako udržet, jak to nějak uh, dát do pohody. Takže nový schedule, což jste si asi možná všimli, pokud se koukáte na Instač, tak nový schedule teď bude, že uh, od zítřka, dneska ne, dneska jsem to udělal ještě po staru, tak budu streamovat od 12 až, to znamená od mezera poledne do pěti. Uh, ale abych to vyhnahradil vám a zároveň já to taky takhle chci, tak jsem si říkal, že by bylo docela cool, kdybych tady pro vás byl vlastně jako každý všední den, protože počítám s tím, že většina z vás je dospělej, chodí do školy, věci na P, uh, nebo chce prokrastinovat třeba během školy nebo přednášek, pokud chodíte na výšku a tak podobně. Takže ten schedule teď nově tak, že bude pondělí od 12 do 5 um, za trest, když nebude za trest, to znamená do jednu minuty, tak si my, vymyslím něco jiného, ale pondělí by mělo být vlastně skoro vždycky, pokud nebude nějaká výjimečná situace. Úterý platí pořád, že bude od 12 do 5 uh, za odměnu. Zítra třeba budu hrát go of War, na který se moc těším. A uvidíme, jak moc hejbnu s tím příběhem. Středy pořád platí, že budou od 12 do 5 uh, retrostředy, protože ty vím, že Hodně lidí z vás má vlastně jako nejraději. Čtvrtky budou klasicky, ty se nemění vůbec, tak od 6 do, do 23, protože nechci ponocovat a slíbil jsem trce, že budu jakoby funkční potom druhý den ráno. No a nově k tomu, protože to bude od 12 do 5, tak nově k tomu to budou ještě i pátky, Pátky jsem nazval, že budou jako uh, tajný pátky a já jsem dlouho přemýšlel, co tam jako narvat, jestli by to zase byl nějaký, uh, jestli by to mělo vlastně nějaký klíč, uh, kdy budu vlastně jako do toho pátku vždycky dávat nějaký jako obsah a řekl jsem si, že ten klíč bude, čete, šalamounský, ten klíč bude, že to nemá klíč, <laughs> <laughs> ne, já jsem si udělal také schválně jako pátek takový, že tady pro vás vždycky budu od 12 do 5, ale dopředu nebudu anoncovat, co budu hrát. A možná občas i třeba jako pět minut předtím, než zapnu stream, tak si řeknu, tohle chci dneska hrát a budu to hrát. Jo. Ale počítejte s tím, že třeba vím, že, je hodně, jako, že tady hodně máte rádi retro a že to retro mám rád i já, Tady do jisté míry, ono to potom většinou bývá grind, ale uh, taky nebudu všechno do, dohrávat, upřímně. Jo? To je taky jako nová věc v ro novém roce. Nebudu vš jakoby, nebudu se sám pušovat do toho, abych dohrál věci, které mě neba. Uh, ale chtěl bych častěji hrát retro. Myslím si, že ten pátek by mohla být cesta k tomu, jak jako um, právě třeba sem tam, ne vždycky, ale jsem tam, uh, do toho jednoho týdne sniknout dva retro streamy a nejenom jeden, což si myslím, že by mohlo být parádní. Jo. Takže uh, tohle to jsou vlastně jako uh, největší změny. Další důvod je, že já vlastně celý to dopoledne. Budu moc buď to dělat maily, a budu moc dělat scenaristiku, budu moc se um, jakokoliv na cokoliv jiného připravovat. A ono, upřímně, těch 8-9 hodin, když člověk streamuje, já cítím, že potom jsem už trošku navanější. Uvidíte to dneska na mě schválně, pak mi řekněte ke konci streamu. A už to není ono, už nejsem tak jako zábavný a. Proto tady asi hádám sem a proto se tady sem chodíte na mě koukat a klábosit s komunitou flákačskou, takže i z toho důvodu. Tady jakoby background zatím, jenom tak je takovej, že vlastně já jsem měl totiž pocit, že celou dobu ten stream dělám tak jako napůl. Já jsem totiž jako hodnil příliš mnoho zajíců na jednou, jakoby měl jsem Vaškovou věc na scenaristiku, um, já nevím, tři fotry a korporaci a, a moji rodinu a další povinnosti a vlastně nic z toho jsem nestihl. Tak jsem si teď řekl s naprostým posvěcením ženy, což je úplně super, že tyhle dva měsíce pro vás budu streamovat, nebo se pokusím, pro vás streamovat jako kdyby, jako kdyby to byl, já nemám rád slovo full time, jo? protože full time znamená, že to opravdu Celou dobu všechno dělám jenom pro ten pro tu jednu věc. To já asi nebudu, ale spíš jako řekněme něco jako full time, spíš takový vlastně jako um, full focus. Jo, že něco takového si myslím, že prostě by asi z mé strany bylo. A a doufám, že tím pádem bude jako méně rozbitých věcí a tím pádem dokážu rychleji reagovat na uh, všechno, co tady třeba, nevím, si přejete, jako třeba ten playlist teď, uh, co chtěla Zira, jestli se na petu a uvidíme, uvidíme, jak mi to půjde. Jo, takže to je, to je takováhle jako novinka. A já jsem si dal upřímně nějaký, jako, nějaký cíle, který chci do těch dvou měsíců dosáhnout na tom streamu tady. Pokud se to podaří, pokud se to nepodaří, tak pak se podle toho nějakým způsobem zařídím. To ještě uvidíme. Nebudu vám říkat, jaký ty cíle, protože vás s tím nechci vůbec stresovat. Berte to tak, že já jsem si vlastně ty cíle dal pro sebe, abych na sebe vytvořil tlak, ale jakoby dobrý tlak, který potřebuju a abych se tomu streamu věnoval I mimo streamy. Chci zařídit nějaký spolupráci, nemůžu říct, a na to, spolupráce, a chci domluvit pár hostů a, a, chci ty věci, co vám tady slibuju, jako třeba já nevím, nový obsah, nebo chtěl bych třeba dva IRL streamy, tak doopravdy opravdu vlastně to vždycky jako dodržet. Jo? Ne, ne to o tom tady jenom nějakým takovým způsobem žvatlat. Takže za mě je to teď dva měsíce, se mnou počítejte vlastně jako s full-time streamerem, buďte na mě přísně jako na full-time streamera, Um, a uvidíme, jak se ten stream posune, jestli to tomu streamu pomůže a uh, co to vlastně jako udělá i, i ve mně a, a s tím streamem. Toto jsou prosím pěkně novinky. A uh, zajímalo by mě samozřejmě vaše názory, protože vy jste pro mě nejdůležitější a um, jsem sám zvědav, co si o tom myslíte. Um, můžete být samozřejmě i velice kritičtí, ale buďte prosím konstruktivně kritičtí. Jo. Ale řešil jsem to dlouho, řešil jsem to dokonce se všema svýma modama, velice pečlivě, takže tohle, mám to tady i sepsaný, abych náhodou na něco nezapomněl, je uh, fakt takové jako sumar sumarum a dám to potom i na YouTube, kdyby se náhodou někdo ptal, proč jsou nějaký termíny nebo jaký jsou novinky teda na streamu, tak tohle je vlastně jako takové moje sáhodlouhé vysvětlení toho, co se tady plánuje, proč se to takhle mění a a já teda takhle vlastně teď konce začnu trošičku jinak chovat k tomu streamu.